Nějaký lékař, jste? Jo, vidím jednoho. A vodní váha nebyla by? No to je tady, přátelé, takové trošku jako nestabilní ten terén, to je hrabění, no ale už jsem to vytáhl, tak už to musím udělat asi. Jedem! Pojď! Pojď! Tak to chce opravdu velký potlesk! Doufatále Bohdana a Pavlo Stuchlíkovi, obrovský potlesk pro ně, protože tahle ta show, kterou nám tady předvedli, byla naprosto fantastická! Já ještě připomínám, že oba dva vedou už několik let Hupíky, kteří se nám tady taky dneska předvedli, no a slibovali právě tuhletu famózní show na večer. Už jsme ji viděli, takže ještě jednou velký potlesk a děkujem! Bohdana a Pavlo Stuchlíkovi! No a přátelé, v žádném...